Dobrý den, zdravím vás z Brna, z pomezi Bystrce a Živětina. Za mnou můžete vidět dům, ve kterém prodávám bytovou jednotku 2KK s velkým balkónem. Pojďme se na ní podívat. Pokud se vám byt v tomto nádherném prostředí líbí a myslíte si, že by mohl být i vaším novým domovem, ozvěte se mi. Rád vám jej ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.